Hodnotíte tu dnešní diskuzi a jak hodnotíte, nebo kdo je pro vás takový jako nejzajímavější z těch kandidátů a proč? Po Zemanovi bude jakýkoliv kandidát zajímavější, ale Pavel Fischer je pro mě zajímavý, že by vydává naději vrátit tý funkci zpátky jakou noblesu a napravit naši pověst v zahraničí. Rozhodně pan Fischer působil tak jako nejistěji, usmíval se, šířil dobrou náladu. Favorita mám, pana Fischera, ale celkově jsem byl milé překvapený úrovní té debaty, jak tam vepředu, tak tady vzadu, protože ty lidi vepředu na sebe neřvali, neskákali si do řeči, neuráželi se a ty lidi v sále kladli gramotný, inteligentní dotazy. Trošku mi chyběl nějaký názorový střed. Já myslím, že pan Fischer jako patřil k těm lepším. TOP 09 to hodnotí jedině pozitivně. Já jsem tady svého kandidáta viděl, poslechl si ho a ujistil jsem se, že ho budu volit. Jo, můžete mi prozradit, kdo vás nejvíc oslovil? To určitě můžu, byl to Pavel Fischer. A co vás na něm zaujalo a proč? Má velmi dobré retorické schopnosti. To mě zaujalo, jeho názory mě zaujímají. Delší dobu již, takže pro mě je to jasná volba. Všichni kandidáti, kteří tady byli, jsou velice zajímaví, ale já mám jasno, jakmile pan Fischer oznámil svoji kandidaturu, tak jsem ho hned pozvala na debatu do Uherského Hradiště a do Zlína a poté, co jsem ho slyšela mluvit, tak je to pro mě kandidát číslo jedna. Zaujal mě svojí moudrostí, inteligencí, důstojností, slušností a hodnotami, které hájí a upřímně velice dobře se mě s ním povídá. Tak já jsem byla velmi překvapená, milé všemi kandidáty, že každý tam přinesl nějaký dílek pozitivní do té diskuze i inspirace pro nás, pro občany, takže to se mi moc líbilo. A když jsem pokládala svoji otázku, nebo když pokládali i jiné otázky, tak u některých kandidátů, například u pana Fischera, tam byl ještě určitý přesah, který může prostě do budoucna být docela důležitý.